Zaměřili mě, potřebuji posily! Postavte legendární Spitfire a Hawker Hurricane z 303. stíhací perutě a připojte se k bitvě o Británii proti německým Junkersům, Messerschmittům a Focke-Wulfům. Pošlete letku britských Hurricaneů a amerických Mustangů. Nepřítel na 12. hodině letí přímo na mě! Mám ho v zaměřovači! Zatahovací podvozek, otevírací kokpit a mnoho pohyblivých částí. Staň se leteckým esem. Postavte si modely stíhaček ze druhé světové války ze stavebnice Kobe.